Pane Kováči, téměř 70 minut jste drželi stav 0-0, co se stalo pak? No tak samozřejmě Slavia prosídala, začala trošku utahovat, ale za mě jako je to škoda ten gol, protože jsme se na to připravovali, že se nemůže dívat jenom na míč a bohužel Kuku, je to zkušenost pro něho skvělá. Hrál před, stál před hráčem, místo vyhrál pod hráčem a nakonec laciný gol za mě. Během 7 minut tam napadaly další dva góly. Bylo to už pak i o určitém sebevědomí, že zkrátka to ty hráče na tu chvíli položilo? Jo, určitě. Tak ten první gól samozřejmě rozhodl jednoznačně. My jsme říkali, že musíme být trpěliví, že možná ještě jedna šance přijde a skvěle bránit, prostě dobře se posouvat, ale Slavia je silná. Samozřejmě posouvali se kluci dobře, ale docházely síly a bohužel nakonec jsme dostali góla už v 70. minutě a pak jsme vypadli trošičku z role z organizace a dostali jsme ještě dva. Musím se zeptat i na to, jestli se ukázala zkrátka ta kvalita střídačky Slavie, protože jak už jste sám naznačil, tak to byli v podstatě střídající hráči, kteří se prosadili. No, 100%. Jednoznačně. A musím se ještě zeptat na Michala Hlavatého, protože dostal čtvrtou žlutou kartu a bude příště chybět. Tak byla to taková klukovina, samozřejmě emocí je na hřišti hodně. No já jsem to právě neviděl, ale prej hodil míčem, ale bude chybět on a i Patras dostal čtvrtou, takže samozřejmě komplikace, ale tak to prostě je. Díky moc. Děkuju moc.